Čau to všichni, to jsem já, Vova, a dneska vítejte u další prozkoumovačky. Tady máme Honzu a Štěpika, tak co, kluci, jste ready? Jo, jsme ready, jdeme na to. Let's go. Musíme to přelézt. Tady jste mohli jít tady tím. Vova, co děláte? To je otevřený. Dobrý, nevadí, pokračujeme dál. No, jak jsme zjistili, že tady je zavřeno, takže kluci, konec prozkoumovačky, jdeme domů. Tady vám prolezem úplně na pohodu, dívejte. Samozřejmě Pávko našel vždycky vchod, on vždycky nejde, takže to je dobře, že jsem ho vzal. Let's go. Tam zkusím nějak vylez, děláme všichni parkour, takže umíme krásně vozit. Přesně tak. Jo, to je úplně na pohodu. Jo? Yes. Okay. A zájmu bezpečnosti, dnes není 4 stupní brány do tunelu. Dobře, my budeme. Jo, ale je tady voda. Jo? No a teď vám představujeme ještě Kubu, kameramana. Dobrý den. Kluci, co vy tady řešíte celou dobu? Řeknete mi. Hej, no tam je voda, kluci. Tady je tak 20-30 centiáků vody, takže budeme muset jít bez bod. Ale já jsem 40, ale já jsem psycho, takže já to udělám jednoduše. Ne, to ne. To je fakt tak to ne. Tak já mám opět díru v ponožce, co to je? Já vás zapiju. Hej, tomu říkám. Hej, kámo, co já mám úplně v hlubě, bylo stejný. Hej, ta voda je docela studená. Hej, není, ona už to prchají, ne? Počkej, hele. Ho, takhle i v botech, jo? Hej, vy jste blázni. A úplně teplý to je. Co tam chytáš? Dívej se na tu botu. Počkej, co to je? To je bota. Počkej, to je krápník, ne? To je krápníková bota. Hej, že si doubuješ? Tak to ne, kámo. Kala, jsem asi taky měl jít v botech, a já jsem si vzal bot. Tak co hova, co zatím? Zatím dobrý, ale aspoň si nebojím. To ne, a to kdo tam poleze teď? Kluci, vypadá to, že musíme jít dál. Jo. Kamu je tady má boty, vole? Já mám v ruce powerbanku, mobil, všechno. Jsi mohl do boce zpřítit, ne? Já. Tak tohle. Já mám zpřítit. Počkej, já to zvolím. To, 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 to. Je to dobrý? Jo. Kámo, mě točíte z obou stran, jak tady odpočívám. Já mám zakřivej prst, kámo. A natočit na mobil. Já lezu se tam podívat. Pavko, čau, jste se potkali? Tak pojď. Já tě pustím. Jo, pojď. Takže prolezli jsme všema těma tunelama, dostali jsme se sem. Vidíme, kam to přivede dál. Jdeme na to. Jdeme na to, ale vidíte, jsou tu nějaké koleje, tady musí jezdit nějaký vlak, tyjo. Teď jsme v Ostravě nahoru. Hej, ostravské doly jsou hlouběji, my jsme jezdili nahoru, tyjo. Ty fuck. Tak kluci, potřebujete holinky, ne? Já by se hodili, ty. No teď by se... Hej, to si nevím dělat. Hey. Z toho mám špatný pocit. Hej, já mám pocit, že tam něco slyším. A kde jsou? Tam co slyším? Hej, fakt tam někdo já slyším zvuky. Počkej, ale nejsou to policajti? Počkej, cože? Hej, tam něco svítí, Vova, vepředu. Tam něco svítí. Vova, poprvé jsme opravdu. Po druhý. Po třetí. Klidně mluv. Nás! Hej! Ježkej, kámo, co to je? Nás! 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 Beastly peasants! Mluví to? To mluví. No one is invited in this tunnel. Rozumím to. Turn back right now! Ale máme jít do p***. Co to je? Ten jaký typek mluví na nás anglicky. Tak jde na zadného Slováka do p***, alebo čo? Tak to si zabil. Tak je to dobrý. To si zabil. Kluci, já dál nejdu, já si už piním boty. Já nechci mít, já nemám jiný boty na první. Ale jiný boty, já to slovene. Ovalme to, vezmeš tak, jo, ne? Tak jej. Dělej, co dělají, co Hej, dívejte, tady jsou kapky. Dáme si sprchu.
Tak to je zika. To je nějaká odbočka do další šanky. Hej, tohle je to jsou svíčky, ty to pula. Hej, hej. To jsou svíčky. Ne, co to je? Kámo, jak to bude svíčky? Co to je? Tady někdo musel být před náma. To je z hlíny něco. To nestačí. Dívejte se na tu tvář. Co to je? Fuj. Hej, tam to se dorazí. Kluci, jdeme odsud. To je divný. To je divný, tyjo, toho. No, co je divný na tom, že jsou tady svíčky. To tady si mohli jen zapálit. No to je pravda. Ale jak, když tady někdo nebyl, vlastně tam byly nějaký lidi. No, tam byly nějaký lidi, no tak plánují cestou zpět. Co to je? Zase jdu. Kluci, jdeme dál, ne? Jdem. Počkej, jak jdeš typik? No teď teď ho za váma. Štěp, on tam není. Štěpo. Je tady Štěpán? Čo, on tady je? Je tam, ne? Štěpáne. Šel někam za váma? Je, ale kde? Štěpán zmizel, není prdel, pocit. Dobrý, hejte za zvobu v prajem nějaký tady. Ale tady je nějaká díra a tady je spousta hlíny. No, tady je spousta hlíny, ale tady je Štěpán. No to je jedno. Kam kde Štěpa? Hej, jdeme pryč, jdeme dál. Hej, kámo, pojďte ho najít. No, chci ho nejdřív odem najít teda, než tam. Já musím být posledat. Spolu chodíme, jo, kluci, sám tady nebudu. Budeme se držet za ruce, ne? Jo, jdem za ruce, se máme držet. Hej, nechcete mu spíš zavolat, ne? Nebo jako, ne, úplně bych tady nekřičil. Já se podíval, tady možná nějaký signál ještě bude. Aha, my jsem lezem bez signálu, jo. Jo, je bez signálu, kámo. Hej, já... Bez nebo doufám, že jako... Bez tak ty svíčky tady zapálil Vova nebo Pavka. Jak už se tamhle to pokračuje? Zatáčka, tak jdeme tam. Jo, co to tam si... Hej! Hej, hej, hej! Tyjo. Tak už asi na to nikdo nebe už, ne? Tyjo, tak jo, děkuji. Hej, díky, zatáčka, no, vrátíte se. Cože? Pentagram, to je divný úplně. Hej! Cože, jste to? Kde je Honzo? Hej! Honzo! Honzo Štěpána, kde jste? Hoši, hej další tohle. Zmizel, to je divný. Pojďte, pojďte, musím. Hej, hej, hej. Co to bylo? Co to bylo? Hej, Kuba! Kuba! Hej, Matarka, Kuba! Ne! Pozor! Papko! Ne! Neutíkej tady! Hej! Kuba! Kuba! Hej! Já za nebo běží! Hej! Kuba! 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 Pozor na hlavu! Hej! Tady trčí, dívej, nějaký divný věci, já jsem málo narazil. Dráty. Hej, co uděláme s Jindou a Štěpánem? Musíme je najít. Musíme je najít. Kluci! Kluci, kde jste? Pozor! Pojďte, pojďte, ale. To je nějaká dolárna. Hej, ale co? Co kluci? Musíme je najít. Tyvo, tam asi nejdou kluci, sorry. To je nějaký spod. Pojď, dělej. Kuba, dějte, dějte. Opatrně. Pojď, dělej. Kuba, dělej. Pavko? Au, ty, já Pavko. Jsem spadl, tyjo. Hej, pozor na hlavu. Jau. Pozor na hlavu. Kam jdeš? Tady nějaký chod. Chod kam? Já tam nechci. Jakože máme sem jít? Tam jo. Tak to nejsem si jistý, ale. Hej. Hej, tam někdo. Hej, Vova, dělej. Já se sem nevejdu. Opatrně s kamerou. Ty vole, kam zase to jdem? Hej, kde jsme? Tak toto je hodně crazy. To ne. Fuj. Fuj, to je to si, Vova, půjď mi paterná. Hej. Vova, tam někdo tam sedí, na tom gauči. Kde někdo sedí? Kde sedí? Tam, tam nikdo není. Tam nikdo není. Ale já jsem tam někoho viděl. Co? No, já jsem tam někoho viděl. Jdem radši. Jdem. Co to je? Je někdo? Je někdo? Cítíte
ten smrad? Hej, a měl bys nenajít. Fuj, tady to smrdí úplně, jak kdyby někdo chcipl vrbal. To je nějaký stan. A to je nějaká jeskyně. Jdeš tam. Dobrý, s tím co se stalo? Dobrý? Já jsem myslel, že tam je nějaká metoda. Je tady byl stán, ale tady za tím stánem byla schovaná díra, what the fuck. Tělo, co to tady je? Kluci! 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 Hej, pojď. Myslíš, že tady budou kluci, co tam zmizli? Musíme je najít, já nevím. Pojďte. Nemůže. Tam se nedostaneš, oddělej. Tady je, už jsem potáhl. Ty hodí, věc na to. Pomo, jsi tu? Byla to čel? No, neměl zabíhat, porva, pojď sem. Vidí. Hej. Tady nějaký měsíc. No počkej, když tady to končí, tak Vova jde. Tak jde vás vyzal Vova. Tady žlutý anděl smrti. Ne, musí být pryč. Vova! Vovo! Hej! Vovo, kde jsi? Hej, tam nahoru. Hej, tam se nedostává, tam Vova ještě, ale to bys viděl. No... Hej, jdeme pryč. Tyjo, kluci, kde jste, Vovo? Hoši! Honzo, Štěpáne, kde jste? Okamžitě vylezte. Ej, to je úplně průse, ty kluci nám tady úplně pozvízeli. On ve si zas dělali jenom srandu. Tyjo, co je tady? Teď mi už můžeme být ven, Pavko. Fakt? No, jdem. Jo, jdem. Tyjo, tady už nic není. Co to je? Co to je? Pomoc! Pomoc! Hej!